Dobrý den, vítáme vás tady, pohodlně se usaďte a... Omlouváme se za menší potíže. Co to bude zase za bobrovinu? Na co máme ty šatavky? Jo, asi abychom se nespali měsícem. Ty voga. Takže, tady jsme teď my. A jako musíte si dávat pozor, protože půjdete rovně. Tady budou tady mokřady, to bude fakt hell, pozor na to. Tady budete takhle kolem, tady budou břízy, tady takhle. A dávejte si pozor, je to hell, fakt moc, jo. Tady budete takhle v lese, když bude bouřka, nesmíte tam být. Půjdete tady takhle, to je hell, říkám to fakt, bude to hell. No a tady je tábor a tu máte dojít. Cesta trvá 50 minut. Počkej, to jsou ty mokřady, kopřivy. Hej, ale to je hell, to nepřejdem. Hej, tak zavoláme bobrovi. Ano, halo? No, bobře, máme problém. Co se děje? No, máme přijít ty mokřady. Jaké mokřady? Říkal jsem, že to bude hell. Však my jsme u hellu. No tak to přejděte, já vám půjdu naproti. To bude ale hell. Postava na 6 písmen začínající na S. Na to džoky dám. Točím. Ale jak oni se brodí. Ani. Já myslím, že to stačí. No, ty vole. To je jako fakt hell. Skupřivý. Tohle to fakt jako hell. Jdeme tu bílou věc. Je mi zima, lidi. Já se
A ještě ty vlasy, hej, jo. Hej, Jančo, můžu to namočit? Jo. Laboratory. Já se kudu. Hej, jo, začíte. Ne, jsem si vydáme prstín. Hej, nalepíme na ňu list. Nalepíme na ňu list, ať to vypadá nějak, ne? To stačí. Sexy, Bájo. Sexy.